Čau, jsem z Švedejka a dneska tady je další videjko z Minecraftu, ale dneska lidi tady si jdeme s Maky zahrát dveře v Minecraftu. Čus! Našel jsem úplně totálně luxusní mapu, která je úplně totálně celá předělávka dveří z Robloxu do Minecraftu a vypadá to naprosto nádherně. Už sami si můžete všimnout jenom toho, jak v podstatě ten týpek si tady dal práci se samotným lobíčkem, kdy vy tady máte fakt na féra ty oči, tamhle máte dokonce v nějakém rohu tady, máte toho týpka, toho Lurkera, nebo jak se jmenuje, už to teď moc nepamatuju, nebo Rush, ty je, my už jsme fakt s Makinou dlouho ty dveře nehráli. Já to vůbec totálně nebudu zdržovat, protože já jsem strašně moc zvědavý na to, jak to vůbec celkově bude vypadat, prostě jak to bude provedený, protože jako už jen to lobíčko vypadá opravdu nádherně, takže Maky, vyber si libovolný výtah. A je to jedno, ne? Je to úplně totálně jedno, takže něco vyber a prostě jdeme na to. Ano, hezky krásně sem vlezem. Teď se to automaticky hned odpočítá a hned se nám to zapne. Takže Maky, krásnou bude tady hudbu. Ano. Počkej, krásná hudba. Myslím, že já to neslyším. No já taky. Dobrá. Aha, tak ne, ono automaticky už jsme se sem teda portli. No tak to je trapný, teda ne, že ne, já jsem trošku očekával, že tady opravdu bude mít normálně... Vážně, Maky. Jo, takový den, že i tohoto Maky nedělala poprvé, když jsme hráli dveře v Robloxu. No to je jedno, jdem se o toho vrnout, Maky, bych si pro první nějaký ten klíč, který tam na tebe čeká. A samozřejmě lidi, pokud byste chtěli pokračování z dveří v Minecraftu, tak určitě hoďte like, napište nám do komentářů, jak moc chcete další díl. A samozřejmě mrkněte se na náš merch, to máte v popisku videa, nebo se mrkněte i na můj Instagram a hoďte tam follow. My vážně můžeme... Vážně na mě už skočil ten pavouk jako v prvním, tě jak si ze mě legraci. To není možný. Ale čuž na to, co mám? Mám zapalovač? Hustý. Tak to je paráda. To je fakt super, že už takhle automaticky jako máš tady coiny, máš tady všechny možné věci. Jinak by the way, ten tvůrce tyhle mapy to tady nějak popisuje všechno jako nějak ve španělštině, takže pokud tady budou nějaký španělský věci, nápisy, tak co se dá jako reálně dělat, jako nic s tím neuděláme, že jo. A nic, jdeme nahoru, jsem zatím rád, že tady teda jsou úplně totálně všude světla. Zatím teda jsme nenašli žádnou lokaci, kde by žádný světla nebyly, takže trošku se toho bojím, kdy nás to tady Maky napadne. Nevím, ale radši možná si počítej dveře. No, to jako, abych se přiznal, tak nevím, jestli tady je já ten nevím. Update. Radši všechno počítat. Dobře, teďko tady máme teda šestý dveře. Ne, ještě ne. To mi neříkej, že už teď bude taková cena. To ještě ne. Ne. Dobrý, když jsme na začátku. Dobrý, sedmička. A dost by mě taky zajímalo, jestli je to taky random generovaný. Jo, jako je to přesně ve dveřích. Protože jestli to je taky random generovaný, jako je to ve dveřích, tak by to bylo epický. A nic, jdeme do desítky, Maky, vezmeme si tady tohleto, já si tady vezmu další tohleto. Tam nic nebylo. Tak to je pěkně trapný. Jedenáctka, co je tamhle? Tady mám další goldy. Jinak vidíš, že by se ti někde dávaly ty goldy? Že by se ti někde přičítali? Ne, vůbec. Jo, taky ne, tak já aspoň doufám, že někde potom na té 50 se bude nějaký ten shop, který by se aspoň nějak jako vyplatil. No, 15. Ty už se fakt můžeš i schovat. Mám vitamíny, Maky. Mám jídlo, nebo jídlo, mám, ale počkej, což jak vypadají. Vitamínky. Co to jí, sakra. No, vitamíny, aby si měla ten speed a trošičku se ti dají. Myslím, jak to vypadá. Kam jdeš, počkej. Dveře. 20 nebo 16? Ha? No, počkej, já se dobrátím zpátky. 15, takže 16. Ty kráso, no tak Makina měla pravdu. Hej, to by mě třeba nenapadlo, že opravdu tady to tady ten update už sem takhle taky daj. To je hustý jak sviň. Obrazy, cool. OK, tak já vezmu tenhle ten dáme... Počkej, tenhle ten je správně. Jo, obdélníkovej už jenom, dobře. Tak. Pomalejší. To je hustý. Sorry, já si musím vzpomenout na všechny ty puzzle, co tam byly. Já už to nepamatuju. Vykání, nesmím dveře. Ne, nic není. Já jsem mrtvá, že jo. Dobře, dveře. Kurňa, já nevím. To je hrozný. Jo, černo. Ne. Jo, Maky, tak já jsem mrtvej. Já ne, já byla daleko. Já jsem zabitý Rushem. Super, a z tebe vypadly věci! A já tě teď spectatuju! Oh. To je, na jednu stranu tohoto je hodně cool, ale teda dost mě teda štve to teda, že
to není opravdu dělaný jak jako v normálu, že vám to má dát jenom vlastně hit, ne? Nebo jak to je dělaný s tím rašem? Ne, to tě zabije. Jo, a tak proč to nezabilo tebe? Mám krucifix! To si děláš srandu, ne? Ten se dá vůbec najít? Já myslím, jo, že se dá koupit. Ale dobře, no. Oh, ty vo... Váže, jsem se lekl já místo tebe? To není možný tohoto. Bože, to je ten lurker, myslím, 19 že. 19 nebo 20. Já bych řekl, že 19. No, bych se radši podívat. No, oh, tak 20. No, ne, čumhle, tady máš totiž jedny 19 a tam máš 19, což je kravina i tak. Ty vo... Zase se sleknu. Jo, protože já to pštění neslyším, víš? Aha. Já vždycky jenom vidím prostě, jak to na tebe vyskočí, kurně, to není dobrý. Je, já mám goldíčku. A druhý zapalovač. A kdy ty goldy už konečně jako vidíš, kolik jich máš, nebo jak? Ne, ty můžeš mít jenom jeden. Ne, nevidím. No tak to je trošku divný, ne? Tady mám oči, na to nesmím koukat, ne? Tam máš oči? Dobře. Tak na nich nečup hlavně, ale když tak máš tu medicínu, tak když tak si můžeš vyhýlovat, že jo? Oh, loot at me. Vážně advancement si udělala, nebo že udělala i mě. Zatím jako úplně totálně v pohodě a já jsem strašně zvědavej, jestli když to budeme potom hrát třeba znova, což si myslím, že dneska určitě ještě budeme hrát minimálně jako ještě jednou, protože věřím tomu, že Makina se kolem té 50 tam potom, no chcípne, co si budem, na poprvé jsme vždycky tam chcípali, tak věřím tomu, že bude zajímavý zkoumat, jestli je to jedno a to samý, jo, ta mapa. A já doufám, že nebude, protože pokud bude, tak to bude celkem škoda. Tak co, Maki, vybíráš to tam všechno krásně, jo? Ano. Jo, parádička. Já si myslím, že jako... Ty, co to bylo? Nemám páru. Co to bylo za zvuk zase? Nevím, ale mám lockpick. Okej. Okay. To je na to, že nemusíš používat klíč, no, to je docela fajn. Nech to ale Maki neopé pečlivě krásně vybírá všechno, ne? Chci být bohatá. Rozumím, i když ty coiny jsou úplně k ničemu, ale třeba ne, třeba na 50. levelu opravdu ten shop bude a tam se vám ty coiny ukážou, to nikdy nevíte. Mám klíč. Na jednu stranu je celkem fakt škoda, že si ti to opravdu jako nikde neukazuje, že kolik těch coinů máš. Jako třeba jo. Tabulka, třeba vpravo, kdyby byla, tak by to bylo podle mě peckový. Nic tam není, no. Tak nevadí, Maki. Máš už klíč? Mám 29 nebo 39, je klíčovina. 29 je to, jo, je to 29, běž dál. He, myslím si, že za chvíličku byste i podle mě měla mít takový to, že běžíš střemhlav, že... Jo, tohle bylo většinou u toho skoro. No, právě u té 40 nějak, myslím si, že, nebo možná už tady to bude, jo, těžko říct. Já bych řekla, že teďka už to bude. Tak to zkus. O, ještě ne? Víte, Co to bylo? Nevím, jak kdyby někdo do něčeho šlápl. Šlápl. V oči, jo, tak to budeš mít teďko za chviličku. Já nevím, měla jsem se schovat nebo ne? Ne, běž pryč, to jsou ty oči, oni se ukazujou, já víš? Já potřebuji klíč. To budeš mít tady někde schovaný, no. Váši to ještě, když tady proskoumá, ty oči jsou hustý, jak tam na tebe taky čumějí, ty jo. A tak tady nikam jinam nemůžu čum? Jako chápu, no, tady ještě máš randu dveře. Víš, ty oči se prostě ukazujou, tak kdyby tam, já nevím. Klíč, super. No to je takový děsivý přesně, jak kdyby si do něčeho šlápl, třeba do hovna. Ty jsi blbá. Váže, jsi teďko dala tu svítilnu. Jo, hovno vidím. Tak běž 30, teď to budeš mít, o co že jo? Tak ven dole, musíš mi říkat, já to vždycky nestíhám. Dobře, 35, stále nic. Oh, je to tam, já to vidím taky. To je cool. Ta hudba, už teď je to ser. Běž. Běž, Maki! Dělej! Ty musí jít pomalu! No, já vím, já se udělám, musíš běžet, dělej! 36, okej, tam, jo, tady, ne, kam jsi šla? Kam? To si děláš srandu, jak jsi na to koukala! Ježišmarja, byla jsem ve stresu, já jsem tam dělala, že kdyby tam byl totiž zámek. Ticho, aspoň budeš hrát se mnou a nebude to jenom na mě. To je pravda. Máme tady další kolo, jdem to schválně s Makinou zkusit. Jdem to s Makinou schválně zkusit, já tam tentokrát teda půjdu. Dobrý den, chcete klíč, paní? Ano, prosím. Jinak tamhle jsem měl zásuvku. Zásuvku? No. A jo, vidíš, vitamíny a bandáž! Ty vole.
Dobrý, ale počkej, tu bandáž jsem jak kdyby vyhodil, mě přijde, ale tak to už je jedno, nevím, já nevidím jí tam. My jsme hodně hustý, díky, že jsi mi to ukázala. To jsem tě jak to, a dobrý, už jsem si nebyl jistý, jak to mám udělat. Dobré, tak hele, už od začátku rovnou můžu říct, že to je úplně totálně jiný. Takže vždycky to evidentně bude úplně komplet jiný. To je nádhera, ne? Jo, to je dobrý. To se mi hodně líbí, tyjo. Takže já vlastně, jsem nekoukla na ty goldy. No, tak to je pěkně napis teda, no. Jenom jsem chtěl říct, takže klidně můžeme právě z dveří udělat daleko víc dílů a klidně můžeme udělat i jako takovou minisérii, pokud lidi byste chtěli, jo. Takže stačí prostě napsat do komentářů a klidně bude další díl z dveří v Minecraftu, prostě bez agace, klidně bych to udělal. OK, Maki, musíme si dávat pozor zase na dveře. Mám tady šestku, jedničku, myslím si, že to eventy asi ta šestka bude, protože jednička určitě jako ne. Dobrý, tak nebudu dalších dveří radši. OK, tady nahoru. Vitamíny zatím používat nebudem. Tady nic není, dobře. Makina jde furt stále za mnou, jsem se radši kouknul. Hele, sedmička, jdeme do osmých dveří, do osmých, jo, do osmých, do devátých, do desátých, dočkej, tady mám něco. O, Maki, další bandáž. Jsem tady našel. No, povídej, co tady máš? O, nová lokace, tady jsme ještě nebyli. A nic tu není. O, tak to je trapný. Tak, jedenáctka. O, dveře, oči. Těch to dělá divný zvuk, ne? Takový to fakt divný. Čmachtaj. Co? Dobré. O, nová lokace taky. Cool. Jak tady jsou ty zavazadla, tyjo. Čtrnáctka. Koberce. Jo. Schovat. Mám skříň. Jsem ve skříni. Já taky. Dobrý. Teda dlouho to trvá, než... Než... Tam doběhne. Ha? Ty dobrý. Vako, já měla jen tak, abych nechcípla, jo? No já taky, mě už se tam začalo dělat nějaká ta černá. Jo. Ale... já jsem právě radši už vyskočil, ale byl to ještě v pohodě. Hele, nicméně 16 nebo 23. Ps, ps, kde seš? Ps, ps. Jo, Maki, 16. Jo. Jsem tady, dobrý. Radši pojď hezky na světýlko. Tak, Maki, máš tady bandáž, jestli chceš. Tu hned vezmeš. Jo, no, rovnou si asi nejspíš, že má equipneš, což je docela jako no, škoda, asi, no. Že ji na sebe naplavsneš. No, ježiš, zase dveře v oči. Kurňa. Dveře jsou všude. Já vím, já vždycky řeknu, že to jsou dveře, nevím proč, no. 21, krása. Já bych se dneska v tomto videjku hlavně chtěl dostat alespoň do té 50. Máš ten klíč? Vezmeš ho? Jo. Já bych se chtěl aspoň do té 50. prostě dostat. Už jenom z toho důvodu, jsme viděli právě minimálně ten boss battle právě s tím týpkem, že jo. To mě hrozně zajímá, jak bude vypadat. OK, tady máme teda 26 a vypadá to, že tady teda není vůbec. Iž zase oči, ty. Hej, my na to máme teďko hrozný štěstí, ty jo. 27, OK, tady máme něco. O, oh, ty vo... Co je, pavouk? Jo, pavouček zase, no, scary. Dobrý, tam je před náma 29, možná, jestli teďko nebude running? Ne, ty vole, už zas. Tohle není možný. Proč tady máme furt ty podělaný oči? Ne. Maki, no, bude nám to pštít. 31. Ne, schovej se. Blikání. Jo, chvilku počkám. Sakra, už ta černá začíná. Dobrý, už se začí... Dobrý, teďko proletěl. Jo. Asi až začne prostě ten nějaký ten zvuk. Jako asi jo, no. Když tady ta tma je hodně špatná. Ne. Kde to je, tady je. Musel jsem se na to podívat. Dobrý, tak jdem dál radši, jo. V té tmě je to fakt tady nechutný. 33, to je zatím ještě celkem easy. Kde seš ty, prosím tě? Já tady ve dveřích. Dobře, tak já tě počkám. A dobrý, už Maki najednou vykoukla. Taky to... Půjdu bez tebe a najednou by Maki vykoukla. Ale hustý, jak se začnou spavnovat ty oči v tom. To mi... Je. Tak jo, připravená? Jo. Řekni. Já nevím. Takže jdem? 3, 2, 1, teď. Jo, už jde. Vidím ho. Vidím ho tam. Jsem schovaná. Dobrý, můžeš vlézt. Ne, jakože bylo hustý ho vidět, jak prostě... Jo? Vážně, znova. Ne. Někdo blikalo. A to jsou oči, to byly. No, naby.
Dobře, tak jdem teda dolů. Jestli to najednou se tady za chvilku objeví, tak mi za chvilku jebne. Páčku si zmáčkla, viď? Jo, páčku jsem zmáčkla. Jak se tady máš jako dostat? Ne, to bude všechno, takhle. Že jedna takhle. Páčka. Dobrý, to nás nezajímá. Já už tam jsem? No tak tam seš. Já tím procházím. No, já už mám dveře, když jsem otevřela páčku, nic jiného nepotřebuješ. Aha. Počkej, ale já jsem se dostal přímo za to, no tak to je trošku divný, no. Okej, chvilku mi dejte, já se dostanu zpátky za makinou. Už jsem tady teda konečně u makiny, já jsem si nebyl vůbec totálně jistý, kam mám jít. Dobře, ty oči se spavnou víc a víc. Maky, budem běžet, jo? Budem běžet, mám jít, ano. Mám první jít, nebo jak to vidíš? No, uh-oh. Rozhodně půjdeš, ty běháš rychlejš. Dobře, jdem na to. Tak jo. Ano, doprava, doleva, se. Dobře, tudy. Běž, musíme to dát. Toto je naše jediná šance, kdy to už můžeme dát. 42, tady doprava. Okej, okay. Ježišmarja, ty ruce. Dobře, tudy. 44, máme to. Jseš tu? A jak se zavřou ty dveře? Těsně před ním, dobrý. No a jsme maky u 45, tak já doufám, že se těšíš na ten boss fight, protože předpokládám, že to bude stejně těžký jako ten fightík. Docela dost. 46. OK. Tady mám nějaký ty goldy, všechno berem. Najdeš tam ještě něco? 4. 47. Přímo před náma. 48. Dlouhá chodbička, hezky. Maky 49. Byly světla. Ježišmarja. Nebo ještě ne, počkám si. Tak jdeme, už jsem tam viděl nějakou černotu vzadu v pozadí. Jo, dobrý, můžeme vylézt. Tak jdeme na to, Maky, 49, 50. Počkej, jo, to udělali do tohohle. Že takhle máte ty finálové dveře přímo před sebou. Tak jo, Maky, jsi psychicky připravená? Jdem se o toho vrhnout? Jo, jo. Tak jo, Maky, pojď, hele, 50. dveře, hele, kacena. To je hustý, jak to udělali. Ježiši, ne, že to bude takhle rychle běhat. No já teda taky doufám. Ale ne, že ne, proč to udělali jako do formy Endermana? To je takový trošku divný. Tak jo, prosím tě, kde máme najít ty knížky? Já vůbec nevím. Jak to má vypadat? Já nevím, jak to má vypadat. To je docela naprd, ne? Jo, hele, on je u té recepce, jo? Momentálně, já takže... Ať si tam hezky zůstane. Takže, kde jsou ty knížky? Nevím, jako v čem to máš hledat. Já nevím, jestli prostě budeš random prostě čumět na ty knížky a tam najednou se ti něco vyplivne, nebo... Já nevím, tady něco dělá strašný zvuk. Taky to slyším, jestli to náhodou... Jo, mám to. Mami, X-ko je jednička. Já taky slyším nějaký právě... Mě taková vystoupla. Mám taky zvuk toho knížku. Je vystoupla, jo. Já mám teda dvojku. A furt dostávám jednu a tu samou, což je takový trošku na prd, takže to je takový k ničemu. Mám další. Fakt? Já mám trojuhelník a dvojka, to mám... Ježu, jako jak to máš? A jako jak to poznáš, že to... Mě to jenom dělalo nějaký divný zvuk? Dělá to zvuk a je to trošku vystouplý, fakt nepatrně je to vystouplý. Jo a chodíš s shiftem, jo tadyhle mám vystouplou, super. No to je ono, to už máme. Ok, x-ko je jednička, no nevadí. Mám x1... Čtverec asi je trojka a nula je trojka. Jo, já teďka koukám, on se nachází, prosím tě, u furt u té recepce. Já, takže já jdu nahoru, jo, pomalu, žádný stres, jo, úplně to tam je v cajku, nebudem to nějak hrotit tady, já to tady obejdu, jestli tady nahoru není další knížka, ne, tady další knížka tam není. Trojuhelník je dvojka. No to mám, tu už mám dávno. No teď ale radši, když máme úplně všechno. Chápu, jo, tady ještě jedna bude nahoře, já ji tady slyším. Já to obejdu, kašlu na to. On tady teďko vidět teda není, jo. Hele, tady mám jednu knížku, očko je 6. A ještě kouknu tady z té strany. Já jdu teďka za tu katedrálu. Jo, tady už nic není. Hele, tak mám nic, to... já to jdu schválně zkusit ten zámek, jo. On je fakt extrémně rychlej. Řeknu tím. Takže... Čtverec. No já ale nevím, počkej, já vlastně nemám ten papír, já jsem dement. Já ho mám. Okej. Okay. Vole, říkám, máš čtverec? Ne. Já mám asi obdélník, jo. Čtverec nic, druhé je kolečko, což je 3. Já mám kolečko 6 teda.
Já mám kolečko 3. Dobře, budem věřit, Maki, to je trojka. Třetí číslo je co? Pak je šestiúhelník nějakej. Ten nemám. Jo, počkej, tak to bude ono. To je ono určitě, tak to je šestka. OK. Dobře, pak co je trojúhelník, což je dvojka. OK. A x-ko je jednička, takže jenom čtverec musíš uhádnout. No tak to je skvělý, no. Dobře, no tak dáme nulu, jo? Tak to není, takže znova. Tak, to máme teda. 3. OK, 6, pak je ta šestka. 2. A 1. OK, tak tam na začátek teda jedničku nedám, protože jednička to teda určitě nebude. Dvojka ne, trojka taky ne, čtyřka by to mohla být, tak uvidíme. Ne. Kurňa, tak nic, no. Tak znova, tak tady je šestka. Tady je třeba 5. Zkusím to. Tak. Ne. Tady dej 7. 7, jo? Jo. Do hajzlu. Tak 2. 6. 3. A 8. To si jak srandu, ne? Tak 9. To máme blbě. Tak 9, jo? Schválně. 9. Tak to už není možný, tak to máme blbě, Maki, nějak. Ukáž očko, ukáž mi ten papír celkově. Takže, jednička je teda čtverec, ten my opravdu teda nemáme. Očko, šestiúhelník. No máme to jinak správně, tak já fakt nevím, tak já nevím, mám se jít ještě kouknout po tom čtverci? Ta většinou není ta poslední krabice. Se taky bojím, no. Maki! Běží no. Sem! Ale on se nemůže dostat za tu. Protože na něj čumím, já jsem se, on byl na něj čuměl. Protože on je jak Enderman, že jo? Tak to zkoušej furt stále, no. Zkoušej to, já jdu s shiftem hledat knížku, protože nic jiného mě nenapadá. Mám to! Vážně? Jo, byla to trojka. Dobrý, no, já jsem trojku zrovna zkoušet nechtěl. Skvělý, no. Tak jo, jsme tam! Tyjo. Oh, what the fuck ten shop je? To si děláš srandu. Kolik mám coinů? Mám 269, když na to najedeš, mám tak kolik... 332. To si jak srandu, ne? Dobrý, no, tak lockpick si můžu koupit, lockpick nebo... Lockpick mám. Tohle mám ty... Já mám jeden heal, no, u sebe, tak já si... chceš ještě dva, já ti dám jeden. OK. A mám dva? Tak, jo. Tak já si ty vitamíny rovnou jedny dám. Škoda, že si ty coiny nejde přeskládat. Jako jo, no. Měli to si ty vitamíny vezmu ještě jedny, no. Jakéž to jsou spíš jako jenom vitamíny, ne že healy, no. No, nepřijde mi, že bych dostával nějaký jako extra velký heal, no. Spíš ani bych potřeboval bandáž. Nebyl, já bych spíš potřeboval teda ten světlo. No jasně. Takhle, páčku máme, už můžeme nahoru. To bylo celkem jednoduchý, že tam byla hned na začátku zase. Nicméně jsme v 55. levelu. To je mega velký úspěch na to, že to dneska hrajeme jako v podstatě po druhý, si myslím. Ale taky jakož už taky přece jenom víme, že jo, z klasických Robloxových dveří, že jo. Takže kdybychom hráli tohoto i jako samou sobě na poprvé, tak si myslím, že by to vypadalo taky úplně kompletně jinak, no. 58 teď říkám, jo, 58. Teď si jenom říkám, chceme brát vůbec ještě ty coiny. Vyplatí se to? Já nevím. Já taky moc jako nevím, já si myslím, že možná ty coiny už se teďko jako v podstatě nevyplatí, že jo? Však je jako no. Zbytečný to vlastně brát, ale tak nevadí, no. Hele, 61. Bandáž! Super! Ne. Přidalo mi to dvě hápka, dvě srdíčka. Ježiš. Kde jsou ty dveře? Pss, kde seš? Dobrý. Já jsem šel dál. Kde je ten čudlík? Já hledám čudlík totiž. Kurňa, kde je ten čudlík? Kurňa, dobrý, on teďko na mě zautočil, i když najednou začal, jsem ho asi i viděl. Mám bandáž další. Pss, dobrý. Ty, já tady nemám ten button. Máš ho tam nahoře někde? Nemám ho zatím. Čpadám, hledám furt. Další lokaci, mám? Aha. A, můžem, super. Můžem. Ty jsme to měli oba dva, no, dobrý, já už jsem nahoře a jdu ryč do toho. Já teďka nevím, kudy se mám dostat nahoru. Držím ti palce. tam to. Dobrý, skvělý, já už teď teda prošacovávám tyhle ty skříňky. Tohle je jak nějaká márnice nebo něco takový, nebo já nevím, jak bych to popsal. Ne, já se vracím zpátky, debil. Ježiš, kam jdeš? hele, tady je to, tady je možnost nějakých těch secret dveří, že jo? To vím, že ani v Robloxu jsme do nich nešli. Nemůžu schválně zkusit ten lockpick? Na to potřebuješ fakt zámek. No, ten special, no, ale bohužel, co se rád dělat, no. Pokračujem dál, 64, očekávám, jo, že za chvíličku...
očekávám, že za chvilku umřem, protože za chvilku určitě tady bude ten speciální... Hele, lighter, ještě jeden, Bendo, vem si ho, pojď sem. Lighter máš? Jo, tam. Okej, okay, mámo, děkuji. Kde seš? Jo. Kde seš? Tam. Já jsem ho tady já, dobrý. O, ježiš, má zase ty oči. Kurňa, oni fakt prostě na nás šumějí celou dobu. 68, myslím si, Maki, že za chvilku budeme běhat. 69 tady je. Ty krásno, 70, jak to tady problikává, to je úplně šílený. Ježiš, hele, dám si světlo, jo? Ať vidím. Tak, jo. Budem běžet. Budem běžet, tak psychicky se na to musíme lidi připravit. Jdem na to, 72, tyjo, před náma. Tak, jdem na to, Maki, běžíme. Ne, já jsem nemohl vlézt do těch dveří. Tak, 73. Doprava. Ano. Teďko běžíš první, jak to říkej. Rovně. Jo. Doleva. Ano. 76, dobrý, teď se vyhybat jenom těm rukám, dobrý. V cajku, 77, dobrý. Jde, já nechci říkat, ale Maki, možná, že bychom se dneska dostali i jako do finále? To nevím. Jako ono nechci nic říkat, ale možná by to byl celkem jako i trapas, kdybychom se dostali do finále v Minecraftových dveřích, ale v Robloxových se ty ani jednou nedostala. Já jsem se dostala až úplně do finále. Aha, já myslím, že ne právě. Jo. 81. Aha, ok, tak to chápu pak. Kde je obdělníkovej? Jo, tady, ok, já jsem byl úplně totálně slepej. No, nicméně musím se říct, že ty animace se mi strašně líbí, jak jsou udělaný a celkově. Je to prostě úplně něco super teda jako. Teď jsem tady měl Goldu 3 zadky, tyjo. Už zase? Co s těma obrazama máte, tyjo? Očekávám, že se teď za chvilku ukáže ten zelený, takový ten Haunter. Víš, koho myslím? Aha. Jakože ten... To je zase. To fakt není možný, ne? Se to nějak buglo. A zase na jednu stranu musím říct, že aspoň to máme jako celkem jednoduchý se jako dostat do toho finále v podstatě. To jo. Ok, tady máme 88. 89 je přímo před náma. Dobrý, zatím je to úplně totálně dobrý. Pohodě, žádný stres. A tady máme teďko tuhle tu lokaci. Zahradu, ano. Co je vůbec ta zahrada zač? Já nevím. Já taky jsem nikdy moc extra nevěděl. Jsi vždycky říkal, jako co ona je vlastně zač, jako proč to tady vůbec dávali? 90. Bacha na ty pasti jenom. To je to, ani nevím, že nějaký pasti se, jsou. A, kde? Dobrý. Tady další pastička, 92. Další pastička, aspoň, že ty máš tu svítilnu, že to vidíme, no. A já ty máš taky ne. No jasně, ale já nemusím mít, když jí máš ty. Což je super. Je, pozor. Já jsem to viděl za tebou. No má, fakt se to spavnulo tam. Dobrý. A, teď já. Dobrý. 96. 7. Maky, my se fakt dostaneme do toho finále. Ne. Schovej se. Kdy? Já ještě budu chvilku koukat, abych ho viděl. Jak moc... Jo, už jde. Schovej. Schovávám se. Už ho tam vidím. Je dobrý, že to je zrovna ráž. Dobrý. 98. Je, kde? Za tebou. Dobrý. Fuh, 98, a 99! My se fakt tam dostanem! Kecáš, z té dveře jsou přímo před náma! Otev si to. OK. Jdem na to. Tyká se to, to bude hodně zajímavý. Teď mám olejový barel, jasně. Tady máme ten exit. Já už si to moc nepamatuju, jak se vlastně máme dostat ven. Oh, takhle. On se objeví tam nahoře. Jenže pozor, on je tady extrémně rychle, jo, takže si fakt musíme dávat pozor na to. Co teď? Je, on je za tebou! Já teď taky nevím. Já jdem nahoru, já jo? Já vůbec nevím. Šel jsem nahoru. A... Co teď? Myslím si, že jsme to udělali asi nějak trošku blbě. Já nevím. Já taky nevím. Máky, pojď, pojď dolů. Jdem se na to schválně podívat, co tady máme dělat. Musíme to tady prozkoumat, protože tady máme ještě totiž jedny dveře. A na to potřebujeme ale klíč. A lockpick nestačí? Nevím, můžem to schválně zkusit, já ho mám taky. Ha? Jo? Lockpickem? Zkus ještě tyhle. Jo, tady jsou ty pojistky totiž. Já si to již nepamatuju vůbec. Já mám takový dojem, že my právě potřebujeme najít nějaký ty pojistky, ale nevím, kde máme sehnat. Jestli v nějakých těch bednách. Ha, tady je! Jedna pojistka z 10. Nachází se to takhle prostě někde kolem poházený. Jo, tak hledej. Já jdu... já můžu i dolů jít. Prej tak hledej. Sorry, já jsem dole. To je nějaký portál?
Ne, no, nevím, takový trošku divný. Mám druhý. OK, paráda. Já mám takový dojem, že musíme najít, myslím, že taky jenom tři. Nebo něco takový, nějaký určitý počet. Dole teda žádná pojistka nebyla, pokud jsem teda hledal. Dobře. Dobře, pojďme to zkusit tam teda nahodit, nebo možný vůbec. Mám čtvrtý. OK, tak jich budu muset asi potřebovat hodně, no. OK. No, máš 4 z 10. Jo. To bylo napsáno. Já ho mám teďka někde u sebe. Kdy jsi nahoře, nebo kde jsi teďko? Takovej, tady jakože takovej skládek nebo něco takovýho. OK, já hledám teda ještě nahoře, jo, tam v té lokaci, ale i když mám teda svítilnu, nevidím teda úplně ani prd. Já někde mám tady blízko. Já jdu schválně za tebou. Říkáš skládek, skládek, tak já tam teda schválně jdu. Ty byl, on je tady. Jo. Viděl jsem ho tam. Teď jsou taky nějaký dveře? Může otevřít? Nejde to otevřít, kurňa. Tady ještě, ahoj Maki. Čus. On je tam z druhé strany. No má, proběhni. Hele, tady jeden. Pojistka 6 z 10. Je aspoň fajn taky, že to dělá ten zvuk. Ne! Ne! Ty vole. Měli jsme jich 7 z 10. Mohli jsme to dát. No, nevadí, co se dá holt reálně dělat? Docela mě to jako štve, že jsme to opravdu mohli dokončit až do konce. Co se dá holt reálně dělat? Snad se nám to když tak podaří příště. Napište nám ještě do komentářů lidi, jestli opravdu chcete další pokračování z dveří. Já si myslím, že určitě natočíme další pokračování, protože vypadá to fakt peckově. A zatím se mějte. Tak zatím, čus. Čus.